Tak dobrý den. Já jsem měla strach, jestli mě tady zatím bude vidět. Tak jsem se připravovala, že kdybych náhodou na vás neviděla, tak vystoupím vedle. Ale je to dobrý. Cítím se, jak kdyby mi srdce mělo vyskočit. Strašně je to pro mě těžký tady stát, ale věřím, že Bůh je tady s námi a že mi pomůže. Jo. Zdeněk mě upozorňuje, abych si to dala blíž. Jako malé dítě jsem měla docela skvělý život. Žila jsem s rodiči, byla jsem v úplné rodině a měla jsem jednoho sourozence, vlastně mám teda ještě. Rodiče mě měli rádi, nechali mě vystudovat, takže můj život opravdu plynul dobře. Vystudovala jsem vysokou školu, aniž bych ji chtěla. Když jsem jezdila k babičce přes prázdniny, tak ona se modlila. Vždycky každý večer, ale nikdy mě nikdo nevedl k Bohu. Vždycky jsem nevěděla prostě, kdo je Bůh, kdo je Ježíš Kristus. A v tom mém životě se mi docela dařilo. Byla jsem úspěšná, když jsem chtěla být ředitelem, stala jsem se ředitelem, když jsem chtěla byt, dostala jsem byt, když jsem se chtěla vdát, tak jsem se do 14 dnů vdala, prostě se mi opravdu dařilo. Jednoho dne jsem šla na vyříznutí pyhy a zjistili mi, že mám rakovinu s metastázema. I to vyřízli a rakovina byla pryč. Prostě pořád to plynulo, pořád to šlo, ale něco srdci chybělo. Všechno bylo taková prázdnota. Snažila jsem se to zakrývat prací, ale pořád jsem tam cítila tu prázdnotu. Jednoho dne mě moje švagrová přivedla ke kartářce. Nejdříve jsem tomu odolávala, ale pak jsem se nechala ukecat. A když jsem k ní přišla na karty, tak mi řekla, že mi některá žena odloudí muže, a řekla mi, že mi v tom může pomoct, jenomže tím, že jsem neznala Bibli, tak jsem se nechala zlákat. Od té doby jsem k ní začala chodit pravidelně, dokonce mi i říkala, že mi někdo umře v rodině. A neustále po mně chtěla peníze a že prý těma penězma to ona zachrání, jenomže já měla zavřený oči, nic jsem neviděla. Až ze mě vytáhla skoro 5 milionů korun. Nadělala jsem si obrovský půjčky, začala jsem si hodně půjčovat. Půjčkou jsem uhradila další půjčku. Prodala jsem všechny auta, prodala jsem dům, prodala jsem byt. Úplně jsem zbankrotovala a byla jsem na úplným bahně. Prostě úplně níž, než si člověk dokáže představit, když nemá dluhy. Rodiče už mi nechtěli pomoct, ani nemohli, protože oni zbankrotovali se mnou. Tak jak mi chtěli pomáhat, tak nakonec zbankrotovali se mnou. Chtěla jsem si vzít život, ani ten jsem si nedokázala vzít, protože mi vždycky něco zastavilo. Hlavou se mi honily nejhrůznější myšlenky a byla jsem taková divná. Myslela jsem si, že mě lidi pronásledujou, že mě někdo chce zastřelit, ale stále jsem nějak fungovala. Snažila jsem se pracovat a všechny peníze z té práce šly na exekuce. Lidé v okolí mě odepsali, rodina a přátelé se ode mě odvrátili. Zůstala jsem sama se svým synem a o jediný, o čem jsem se bála, bylo, abych ho nestratila. Nakonec mi i kartářka řekla, ať svého muže vyhodím, takže jsem i svého muže vyhodila. Prostě jsem jí poslouchala, měla jsem zatemněno před očima, neviděla jsem pravdu. Začala jsem volat k Bohu, kdy to skončí, ale ono to pořád nekončilo a trvalo to několik let, mnoho let. Jednoho dne jsem ke kartářce nemohla dojít a když jsem v té době, i když jsem už byla pod jejím vlivem a zmanipulovaná, tak to prostě najednou nešlo. Říkala, že kvůli mě umírají lidi a jestli jí nepřinesu peníze, tak mi někdo umře v rodině a že jenom ona to může zastavit. Už jsem k ní nepřešla, ale s představou, že někdo mi druhý den zemře. Byla to hrozná představa.
Bylo to pro mě strašné rozhodnutí, ale dnes vím, že to bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat. Kartářky se taky opírají o slovo Bůh, nebe i peklo. Ale když jsem neznala Boží písmo, nevěděla jsem, že věštění u všemohoucího Boha je ohavností. Když jsem se vymanila z jejího vlivu, potkala jsem kamaráda, který mi dal knihu, hodila jsem ji do police, ale asi tak po 6 měsících jsem ji vytáhla a četla. V té knize byly napsány verše z Bible. Také kazatel, který tam napsal, že je mám denně číst, napsat si je na papír a všude je sebou nosit, abych si je každou chvíli předčítala. Vždycky, když jsem si je četla, tak oni vypadli. Takže jsem je stále sebou nosila a verše, které v té knize byly napsány, byly. Je-li Bůh s námi, kdo proti nám? V tom jsem se ujišťovala, že když je Bůh se mnou, tak nic a nikdo a žádný zlo nemá, nic mi nemůže udělat. Nebo tam byl verš, všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Nebo všechno je možné tomu, kdo věří. Nebo tam byl verš, věřte, že všechno, oč v modlitbě prosíte, je vám dáno a budete to mít. Nebo toto je den, který učinil Hospodin, jásejme a radujme se z něho. Nebo tam bylo, pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. A největší, nejlepší verš, který tam pro mě byl, bylo, protože jsem potřeba na všechno zapomenout, co byla minulost. Zapomíná jen na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Od té doby se můj život začal měnit. Ale nikdy se mi moc nepovedlo ty verše zapamatovat, protože neustále vypadávaly z mysli. V knize bylo napsáno, nepřestávejte, neustávejte a stále si je připomínejte. A čtěte hlavně Bibli. Koupila jsem si Bibli a začala číst. Nejdřív jsem nerozuměla, ale v té knížce od kazatele bylo napsáno, čtěte Bibli, modlete se a vše se změní. Modlila jsem se, aby mi Bůh otevřel oči a já uviděla pravdu. Otevíraly se mi oči a uviděla jsem pravdu. Najednou jsem si říkala, co se stalo. Jak jsem to všechno mohla dopustit? Jak mě to zlo, ta kartářka, mohlo tak ovládnout? Vše se začalo měnit. Moje myšlení začalo být jiné. Dostala jsem nový byt a jednoho dne už jsem nemohla dělat práci, kterou jsem dělala. Dělala jsem bankéře, takže jsem půjčovala lidem peníze. A tak jsem v ní skončila. Jenže být bez práce, nemít čím zaplatit ještě milionový dluh, sama s dítětem bylo fakt těžké rozhodnutí. Udělala jsem to. Přišly další exekuce a dokonce jsem neměla ani 2 koruny na rohlík. Rodiče už o všechno přišli, máma se mnou nemluvila, takže mi nikdo nepomohl. Jednoho večera, když mi mé 8leté dítě v místnosti, kde jsme měli jenom kanape, 2 židle a 1 stůl, ani jsme tam neměli koberec, mi říká, mám hlad. Neměla jsem mu co dát k jídlu, ani k svačině 2. den do školy. Ten večer jsem si připomínala z Bible Lukáše 12, verš 23-24. Všimněte si havranů, nesejí, nežnou, nemají komory, ani stodoly a přece je Bůh živý. Oč větší cenu máte vy než ptáci? Ještě ten večer zazvonil zvonek u dveří a za ním stál člověk, který bydlel vedle nás, ale moc jsem ho neznala. Řekl, zda nechci housky, myslím, že jich bylo 5 až 7. V té chvíli jsem nevěděla, co si mám o tom myslet. Pochybovala jsem, zda nejsou otrávené. Prostě se mi to nikdy nestalo. Housky jsem přijela a díky Bohu můj syn i já jsme večeřeli. Od té doby nám Bůh dával každý den pokrm. Jídla jsme měli každý den požehnaně. Stále jsem měla dluhy a začala jsem prosit Boha, aby mi pomohl. Bůh mě vyslyšel.
Do 2 let byl přibližně milionový dluh splacen a Bůh mě dál vedl. Najednou mi nastala otázka, že potřebuji porozhlédnout se po církvi. Chtěla jsem získat více informací o Bohu, potřebovala jsem mezi lidi, kteří znají Syna Ježíše Krista a Otce Boha Všemohoucího. Na internetu jsem začala zjišťovat církve, skoro všechny jsem si ověřovala, dokonce mě navštívili i jehovisté, ale protože jsem se už nikdy nechtěla vzdálit od Boha, musela jsem nejdříve vše prozkoumat. Jednoho dne se mi dostala zpráva, že soused chodí do církve. Zeptala jsem se, kam chodí jeho bratr a on odpověděl, že do církve bratrské. Poprvé, když jsem do sboru vkročila, věděla jsem, že je to to, co potřebuji. Kazatel Zdeněk Šplíchal se mě ujal a pomohl mi k další cestě poznání k Bohu. Dnes mohu říci toto. I když si člověk myslí, že má všechno, nemá bez Boha vůbec nic. A Boží království je mezi námi. Už nejsem sama a mým nejlepším přítelem je Boží Syn Ježíš Kristus, který za mě i za vás položil na kříži svůj život. Otec v nebecích, můj milovaný Bůh, ten, který jest, byl a přichází, se o mě dokonale stará, živí mě, obléká mě, uzdravuje mě, ochraňuje mě, vychovává mě, ujišťuje mě, odpouští mi, ukazuje mi pravdu, otevírá mi oči, je milosrdný a dokonalý. Všechna sláva mu patří. Ať jste všichni požehnáni, přeju vám pokoj.